Takže ahoj, vítejte u nového videa a v dnešním videu tady máme test, ale víme, že tady nemáme test na kopačky, ale na chrániče o značky FOL, takže si užijte video. Finally made it here, I'm never going back. It's my time, I got the sign, I read my zodiac. You can hear it in every line, I'm never holding back. If you come in at... Na videu máme chrániče s full designem, ale samozřejmě si můžete nechat udělat vlastní design podle sebe. Díky dobrému tvarování se chrániče FOL přizpůsobí každému tvaru nohy. Co se týče používání, nejde ani poznat, že jsou na noze, jsou opravdu lehké. Zkoušeli jsme foly porovnávat s jinými chrániči, ale jednoznačně jsme se rozhodli pro foly. Druhé chrániče sice byly tvrdé, ale nebyly lehké a ani tvarovatelné. Také si můžete zakoupit chráničům návleky nebo podtypovací pásku pro lepší užívání. My spíše doporučujeme návleky, protože nám víc vyhovovaly. Chrániče FOL stojí 790 Kč, ale za tu cenu si myslíme, že to stojí za to. A zhodnocení nakonec? Opravdu se nám nejvíc líbí na foulech, že jsou opravdu ohebné, i když jsou tvrdé a odolné. A jelikož jsme od foulu dostali dvě chrániče, tak o jedný z nich si uděláme soutěž, konkrétně o tyhle černý. A pokud je chcete vyhrát, stačí splnit jeden jednoduchý úkol. Napište do komentáře jednoho hráče, který používá tyhle chrániče, nebo nějaké jiné označky foul. Vyhlášení bude na našem Instagramu 10.10. Takže to je vše pro tohle video a čau. I need more hating, and I've been drinking a lot more lately. I ain't got nothing to do when I awaken, 'cause I'm living like a motherfucking celeb. So I might just take a double cup.